vozem komunálního odpadu. Žila byla jedna siamská dvojčata Karkulka a Karkulka s maminkou. Po nešťastném incidentu, kdy maminka skoro přišla o nohu, musela se svým každotýdenním balíčkem dobro pro babičku vyslat své dvě dcery. Holky, pojďte sem. Jo. No, co? Budete za babičkou dělat nějaký dobroci. Takže dávajte si pozor na ušáky. A protože jdete lesem, dávám košíčku dobro a štětku a tak. A tak přesně by to slově maminka rozloučila s dcerkami, ale v tu chvíli už v lese čekalo jiné nebezpečí. Máte smůlu, to za námi období dávno neplatí. Co to je? Dám si na nohy. Pozor. No? Dobrý má to, mladý. Já už konečně. A nevím, jo. Druhé jednání. Tak ještě by to bylo staré, vypadá to ty víš, že zbrojení vůbec nevidím. A možná bude trochu Ameriky. To je konec.